Já si myslím, že to může být v pohodě, jako se sejdou vodáci u vody. U vodního pořádku, tak bys neměl být žádný problém. Minule to bylo... Tak jestli by se to nedohlo vyřešit nějak normálně domluvou. Protože vidíme, že tady nic nehraje. Ten, který to tady organizuje, jde se se mnou domluvit. Souhlasíte s tím, že to ten pán to tady vede? Ne. Ne, nikdo to tady nevěděl. A ten druhý, co se tady oháňal občankou, by mi ukázal to. Jako stačí jedna, ale co se hojnou. Nestačí jedna. Vidím, jak to sám kýze. Tak se domluvím jiná. Taky samozřejmě, řeknu samozřejmě dřevou ta jezda. Ale to je jedno, jo. Tak se vám hojnou, tak se vám hojnou. To je jedno, jo, ale aby to tu nechytlo. Samozřejmě počítejte, že to kolegové ráno budou vědět. Budou vědět, že tady budou, že se tady bude pít. A drogy. Tady to domluvám, jestli se někdo dozví, že tady je problém, tak sem přijedeme a budeme se muset utnout bez ohledu na tuhle předchozí domluvu. Jasný, jo. Ježišmarja. Let's go.
do koše! Slyšíš? Do koše, proubky! Je dois se mettre.